Čau, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme první video ze hry Brawl Stars. Je to několikátý video ze hry Brawl Stars, ale budeme se tvářit, že to je první video ze hry Brawl Stars, protože včera, předevčírem, ta hra je dostupná celosvětově, může si ji zahrát každej a budu se tvářit, že tu hru hraju poprvý a začnu s váma hrát Brawl Stars prostě od začátku, protože věřím, že velká většina z vás tu hru začala hrát teprve nedávno, pár dní zpátky, nebo dneska, nebo já vůbec nevím, kdy vy jste ji začali hrát, možná jste ještě rád nezačali, pokud ne, tak začněte, ať můžete sledovat svůj oblíbený youtubera znova. Jdeme se pustit do nějakých základních informací. První vám chci ještě říct, objasnit, tak jako ve zkratce, co Brawl Stars je. Brawl Stars je klasická multiplayerová mobilovka od Supercellu. Hraje se na widescreenu, takže se nehraje takhle jako Royalko, ale hraje se takhle. OK, to je skvělá věc do začátku. Je to zase něco jiného, protože nejznámější hry od Supercellu jsou nejspíš Clash of Clans a Clash Royale. Pak je tady ještě Heidi a Bumbíč, ale to si necháme třeba na někdy jindy. Tak Brawl Stars je úplně z jiného soudku. Povězme si schválně pár zajímavých datumů, který se prostě kolem Brawl Stars motají. Tu hru Supercell představil 16. června 2017, což znamená, že to je rok a půl zpátky, co se o téhle hře vlastně začalo nějak tak mluvit. O půl rok později, 18. ledna 2018, se Brawl Stars dočkala iOS launche, což znamená, že jablíčkáři už tu hru užívají taky rok. Za chvíli to bude rok, co jablíčkáři můžou hrát Brawl Stars, takže jo, jenom ať máte představu. O další půl rok později, 26. června 2018, se hra dočkala soft Android launche, což znamená, že se hra dostala na kanadský Play Store, odkud si vlastně spousta lidí to Brawl Stars do svých Android telefonů sehnala, ať už přes nějaký APK verze, nebo prostě tím, že si přepnuli svůj Play Store na Kanadu a nějak se to tam stáhli. Já jsem to taky nějak tak podobně dělal, proto už vlastně jste v minulosti viděli videa z Brawl Stars. A poslední zajímavý datum je pár dní zpátky, 12. prosince 2018, kdy ta hra vyšla konečně globálně. Takže celý tenhle ten proces trval zhruba rok a půl a dneska už si můžeme zahrát všichni. UPA. Když vám tady teďka pustím nějaký gameplay klidně ze svého videa, tak můžete vidět, že na levé straně se nachází joystick, kterým ovládáte postavu. Na pravé straně se nachází druhý joystick, jakýsi, kterým vlastně míříte a zároveň střílíte, když to pustíte. Nalevo od pravého joysticku nalezneme taky super abilitku, která se během bitvy po nějakém čase a potom, co nějakou dobu střílíte do svých nepřátel, naplní. Pak ji samozřejmě můžete použít a je to prostě super sen. Je to prostě super abilitka, nevím, co jiného bych tomu mohl říct. Ve hře se nachází teda 22 brawlerů, kteří se řadí do 6 rarit, a to Common, Rare, Super Rare, Epic, Mythic a Legendary. Neukázal jsem 6. prst, Legendary. Hra také nabízí více modů, jako je Gem Grab, Showdown, Haste, Brawl Ball, Bounty a Duo Showdown. To, co ty game mody dělají a jak fungují, to si určitě ukážeme v budoucnu, protože já sám to ještě úplně přesně nevím, ale potřeboval jsem si zahrát za chytrý a přečetl jsem vám to tady takhle, takže snad z toho máte radost. A pokud vás zajímá, jak vlastně získáváte brawlery, tak nejčastější věc, jak je můžete získat, jsou brawlboxy, který odemykáte postupem během útočení. Brawlboxy společně s brawlerama ještě obsahují coiny, powerpointy, díky kterým vlastně můžete brawlery upgradeovat, a gemy, různý tikety, keydoublery a ještě spousta dalších věcí, ke kterým se určitě dostaneme v pozdější fázi hry. No a poslední taková zajímavá věc, kterou bych mohl zmínit, je, že se ve hře nachází kluby, což je něco jako klany v Royalku, v Clashku, nevím, používám to vždycky jako příklad, protože pro mě a určitě i pro vás je pak jednodušší si to představit. Je to prostě něco jako klan a ten klub může obsahovat až 100 hráčů. Takže to je asi všechno takového začátku, doufám, že se vám trošku pootevřel svět Brawl Stars, jdeme se rovnou na Brawl Stars podívat a vyzkoušíme si nějaký základy, uvidíme, co se v té hře naučím takhle v prvním díle. Při zapínání hry vyleze klasický Supercell logo, pak tam následuje nějaký loading, za kterým je pak loading screen, který věřím, že Supercell bude každou chvíli taky upravovat. Hra mě teda navedla, abych držel mobil na šířku, děkuju, to jsem fakt rád. No a jak vidíte, tak mě to teďka navádí přesně tak, jak jsem říkal. Na levý straně obrazovky se nachází joystick, momentálně tady sbírám gemy, nevím jako k čemu mi to teďka nějak tak je to prostě tutoriál, tak ho splníme. Teďka se tady objevily nějaký figuríny, doufám, že teda po mě nebudou útočit, to by nebylo milý hned tak ze začátku. Pravým joystickem namířím a v tu chvíli můj brawler vystřelí.
třetí mrtvej, čtvrtá figurína a je po ní. Jak teďka Shelly, naše brawlerka, už dokonce si pamatuju její jméno, říká, tak oranžový bar, který je pod tím zeleným barem, tak ten ukazuje vlastně, tak ten ukazuje nabíjení. Teďka mi ještě Shelly vysvětluje, že vlastně nemusím jenom mířit, ale můžu taky jenom zmáčknout ten pravý joystick, což vlastně způsobí to, že Shelly vystřelí na, nebo vlastně jakýkoliv brawler vystřelí na vašeho nejbližšího enemáka v okolí. Další věc, co tu máme, teď tady máme nějakou velkou figurínu, na kterou nejspíš nebude stačit klasický střílení, takže tady máme ukázku super abilitky, vyzkoušíme ji, teď musíme i mířit, jak vidíte, tak ten range je trošku větší. A teď jste mohli vidět úplně obrovskou explozi, zase si nemyslete, že to dělá zase tak strašně moc, jo, jenom ta potvrda tam byla obložená TNTčkama, tak to vypadalo takhle zveličený. Vítej mě v Brawl Stars, můžu si momentálně zvolit svoje jméno, tak nebudem to nějak trolit, pojmenuji se klasicky Ogi. Play one practice match to unlock the full game. Abych si mohl odemknout celou hru, tak si musím ještě zahrát jeden tréninkový souboj, tak si ho jdem zkusit. Je to teda mod Jam Grab, ve kterém mám vlastně za úkol společně s dvěma mýma spoluhráčema sebrat jako první 10 gemů, uchovat si je a nepřijít o ně. Já tady momentálně teďka držím dva, myslím si, že teď ještě hrajeme proti botům, že jo, jsou to boti, vůbec se tohle to ještě netýká hráčů, takže je to úplně v pohodě. Přiznám se, když už jsem hrál i mimo kameru, nebo když jsem hrál na nějakých videích, často mám strašný problém s orientací. Teď mě nechytejte za slovo, ne s tou orientací, jakou si myslíte, ale orientací ve hře, protože se mi často stane, že se myslím, že jsem někdo úplně jiný a pak vlastně zjistím, že se svojí postavou jsem skončil někde třeba úplně v rohu mapy nebo tak něco. Takže důležitý, pořád si očima hlídejte to, kde jste, hlídejte si svoje jméno a dávejte si na to prostě pozor. Nabyla se mi super abilitka už podruhý, pokud jste si všimli, tak už jsem ji jednou použil. Já tady teda seberu ty gemy, zatímco moji spoluhráči mě nejspíš nějak brání, už jich mám 8. Použijeme super abilitku, jak vidíte, můj enemák se ke mně přiblížil natolik blízko, že super abilice stačilo, aby ho zabila, takže to bylo bez problému. A momentálně jsem sebral 8. gem, který společně s těma dvěma, co drží moji spoluhráči, stačil do těch 10, což znamená, že teďka už to stačí jenom 9 vteřin, 8 vteřin udržet. Tady se mimochodem ještě healujeme u tohohle spawnu gemu, nevím vůbec, jak tomuhle říct, prostě tady se ještě v tomhle těch místech můžeme healovat. Jak můžete vidět, tak jsme to těch 10 vteřin udrželi a to znamená, že jsme vyhráli. Skin reward, dostal jsem skin, za co jsem ho dostal? Dostal jsem ho za to, že jsem hrál Brawl Stars v roce 2018, tak to teda pěkně děkuju. Myslím si, že to je skin na Shelly, což je hned Star Shelly, jo, je to skin na Shelly, což vlastně Shelly je první brawlerka, kterou dostanete hned od začátku. Což vlastně Shelly je první brawlerka, kterou dostanete hned na začátku hry. Takhle vypadá normálně a my nejspíš dostaneme možnost si nějakým způsobem změnit na ní ten skin. Nevím, jak toho teda docílem úplně. Jdeme do brawlerů, tady máme Shelly a tady by měl být někde ten skin, tady je, tak ho selectneme. Jak vidíte, tak Shelly má teďka novej skin, který jsem před chvilinkou dostal od Supersolu jako dárek. Prohlídneme si schválně ještě v rychlosti tohle menu, nebudeme dneska nějak útočit nebo tak, je to takový to představení, takže si ještě předvedeme, jak tady vlastně všechno funguje. Na levé straně v horní obrazovce můžeme vidět profil, 0 pohárku, co znamená, že tahle hra bude mít nejspíš taky nějaký ligy, ve kterých budete mít za úkol se umisťovat. Trophy Road, tak jak vidíte, tak opravdu pohárkama se to řídí. Jakmile dosáhnete nějakého pohárkového milníku, tak dostanete jakousi odměnu. Těch odměn je tady opravdu velká spousta. Já když takhle přijedu a už úplně nakonec, tak už jenom teďka jsem u 7750 pohárů a ty odměny stále pokračují. Nevím, kde to končí. Končí to teda na 14500 pohárech, což já mám momentálně krásnou kulatou nulu. Věřím, že se to do budoucna změní, ale dneska s tím nehodlám vůbec hejbat. Nad pohárkama vidíte moje jméno. Tady jsem čekal, že se rozkliknu něco jako svůj profil, ale tam se takhle bohužel teda nedostávám. Na brawlery už jsme klikli, jak vidíte, tak tady je seznam brawlerů, který mám. Ve hře se nachází 22 brawlerů, jak už jsem říkal na začátku. Brawlera mám jenom jednoho z těch 22 a to je ta Shelly, o které jsem tady mluvil dneska několikrát. A pak je tady zbylých 21 brawlerů, který si postupem hry ještě nějakým způsobem unlockneme. Když se koukneme do social, tak tady jsou ty klaby, o kterých jsem taky mluvil. Je tady dokonce možnost založení vlastního klubu, samozřejmě, pochopitelně. Ale klaby jdou založit až od levelu 5, takže bohužel tady svůj klan zatím udělat nemůžu. Ale jakmile budu moc, tak vám určitě dám vědět. V levém spodním rohu se nacházejí dvě čestky, a to Big Box a Brawl Box. O Brawl Boxu jsme mluvili. Na ten
Na ten potřebujeme 100 tokenů, což je taky věc, kterou prostě musíte sbírat během hraní na to, abyste ten box otevřeli. A pak je tady ještě Big Box, který je o něco lepší než ten Brawl Box. A na ten zase potřebujeme 10 Star tokenů, což je zase něco jiného. Ovšem tohle s tom se dozvíme postupem času a během hraní. V pravý straně obrazovky se nacházejí coiny, gemy, to asi nemá cenu nějakým způsobem komentovat. Pak jsou tady leaderboard. Vedle gemu se nachází chaty, kde si můžete chatovat nejspíš s hráčema, jakože s hráčema, který máte třeba přes Facebook přidaný nebo tak, což je docela jako hustý, takovýhle in-game chat se docela hodí. Napravo od toho nastavení, pod nastavením battle log, kde budeme mít sepsaný naše bitvy, nevím, jestli tam bude i možnost triple nebo něco takového, ale ty bitvy tam prostě budou sepsaný a zatím nejsou, protože jsem žádnou nešel. Leaderboardy jsou to samozřejmě taky, abyste se mohli srovnávat s ostatními a pak abyste mohli plakat, že jste mnohem horší než oni. Další věc jsou novinky, které jsou hodně podobné novinkám teďka, jak upravili v Clashku. Tenhle ten design, toho se mi líbí, je to v pohodě, je to přehledný. Je to v pohodě, líbí se mi to. Pojďme ještě friendly game, kterou můžeme vytvořit, na to teďka sahat nebudu. Uprostřed screenu se nachází možnost výběr vlastně modu, který můžete hrát, eventu, chcete-li. Což momentálně nemám z čeho vybírat, jsem totiž jenom na začátku hry, takže tady jenom ten gem grab. No a potom klasický battle tlačítko, na který teďka rozhodně už klikat nebudu. A to je nějak tak všechno. Tohle by bylo z představení hry jako takový asi nějak tak všechno. Pokud byste chtěli nějaký video z Brawl Stars, tak mi o tom rozhodně nezapomeňte dát vědět dolů do komentářů. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem. Přihlásit odběr, pokud ještě nemáte, já budu jedině rád. Můžeš samozřejmě taky koupit merch, což jsem zapomněl zmínit na začátku videa, ale zmínil jsem to teďka, takže to snad nějak nevadí. Nevím, proč nejdřív říkám tobě a pak vám a střídám to, dává to smysl, ale ještě jednou díky za zhlédnutí. Mějte se krásně. Těším se na vás zase u dalšího videa. A čau.